Teď se vezmu, mám se vzít sushi. Určitě budete mít lepší štěstí než já. Konečně. Že to je jedno sushi, díky bohu. Tohle sushi už můžete zahodit za hlavu. Teď máznem tímhle. Takže tímhle. Jo, aha. Jsem náčelník Vigum ze Simpsonu. A teď si vaří hamburger. Kecám. Šup. To není legrace. Směješ si tady, směješ se mi tady celý to natáčení. Vždyť je to bez chuti. Máme hodně málo rýže, vám řeknu. Fakt? Máme málo rýže, tati? Je dobrý. Když to připravujete pro šéfa, jestli jste dospělí. Delikatisa. Takže. Kozí sýr. Že to je kozí sýr? Jemný sýr. Hotovo. Není to nějak moc? Není. Teď na řadě jsou okurky. Srovnáte je a jako vagónky, jako vlak. Jdeš zase rýže. Já tam mám rád rýži. Super. Neslyšel jsem. Neslyšel jsem. Je toho moc? Ujá, konečně. Takže, jak to mám zarolovat? Právně to roluji. To se špatně roluje. Já nechci čekat. Úplně špatně. Já tě neslyším a nechápu. Haló, tati. Mm-hmm.
Já mám nějakou... Ne. Ne, kolem pěknu. Pokud mi ten sýr vytejká. Mám dál? Ty budeš jíst s tím dřevem? To se nám nepovedlo. To asi nemůžem dát. To s ním. Au. Ach jo. To nevadí, že to je strašně špinavý. Takže jo, to nevadí, že to je špinavý. Ale kupte si radši sushi šovač. Trošku se nám to nepovedlo. A co? Rulovat? No tak jo, jedu. Tak jak? Zase tam máš to dřevo. Uj. Ty to z toho vymačkáváš, to je úplně špatně. No tak si to dělej sám. Dejte si ta sajak sous. Tím pádem je to, co to je? Sojovka. Sojovka. Glo, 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 hotovo. Sojovku pak hoďte za zády. Do letnice. Můžeme zkusit naše nepovedené sushi. Takže, tohle sushi, vidíte? Jo. Tohle sushi je mého asistenta. A tohle sushi je moje. Takže na tohle sushi se nemusíte ani dívat. A teď vám ukážu, jak se dělá tohle sushi. Udělá to můj asistent. Dobrý. A dám si do pusy. Takže, máte tady sushi. Dáte tam rýži. Až takhle hodně. A pak tam dáte sýr. Sýr, pěkný sýr. Trošku sýru. Okurky. Pak ještě jednou rýži. A pak stačí jen zarulovat. Zmáčknete tady trošku. A
Ale ten profík to dělá už rychle můj asistent, táta. A pak použijete vodu jako lepidlo. Pravý lepidlo tam nedávejte. To by nebylo dobrý? Ano, to by nebylo dobrý. Tak. A pak uděláte tohle sushi. Dáte ho na talíř. A pak ho řežete na tyhle ty kousky. Takže, dobrou chuť.